30. AC Slavia Praha přišel utkání v Třebíči hodnotit pan Kolářík. Pane Kolaříku, poprosím vás o váš názor na dnešní zápas. Rozhodně jsme tady dneska chtěli vyhrát, chtěli jsme dobře vstoupit do té sezóny, bohužel se nám to nepovedlo. Já k tomu nemám pořádně co říct, podle mě rozhodli jasně naše disciplína, kdy jsme měli ztráty kotoučů, to je první věc, a strašně moc vyloučených. V oslabení jsme nesehráli dobře a to rozhodlo zápas. Dostali jste první gol, možná taky jeden z těch rozhodujících momentů. Jasně, bylo to taky asi o tom, kdo dá první gól, a určitě se soupeři jako ulevilo, když dali ten gól. Jak říkám, že zase bylo to oslabení, jako, takže jako těch oslabení dneska bylo strašně moc. Co vám dělalo největší problémy na hře Třebíče? Říkám, 4 góly v přesilovkách jejich jsme dostali, takže určitě ty jejich přesilovky. No. Co jste říkali hráčům, ono po druhé třetině ten stav ještě nebyl úplně beznadějný, mohli jste s tím ještě něco udělat? Určitě tam jsme byli ještě o 2 góly, byli jsme na kontakt, chtěli jsme do toho jít, bohužel ve třetí třetině jsme byli furt venku, takže jako to se potom těžko otáčí, no a takhle vlastně to je celý zápas byl. Dobře, děkuju vám a přeju šťastnou cestu domů. Díky. Tak Kamile, nejdřív gratulace k vítězství v prvním domácím mistrovském utkání, poprosím o hodnocení toho zápasu. Tak děkujeme za gratulaci. První třetina byla taková jako, že jsme vstoupili oba dva manšafty do nové sezony, byla trošku opatrnější, šli jsme do vedení, pak jsme udělali hrubku v obraném pásmu, super to potrestal a myslím si, že velice slušně jsme hráli ve druhé třetině. Že jsme soupeře zatlačili, času jsme strávili u nich v obraném pásmu a šli jsme si i pro fauly. Samozřejmě, když se páte na statistiky, tak ten zápas rozhodli přesilové hry, které se nám dneska extrémně dařily, a myslím si, že kluci hráli velice dobře a s odpovědnou hrou. Nechtěli jsme dělat chyby, pouštět soupeře do šancí. Pokud tam něco bylo, nebylo to úplně 100%, tak samozřejmě výborně nás podržel pan Pavel Jekel a týmový pojetí nás dovedlo k dnešnímu vítězství, takže jsme za to rádi. Klukům bych chtěl poděkovat, protože i pro mě to bylo složitý. Po měsíci a půl jsem se postavil na střídačku a potom, co jsem prodělal, takže jim za to děkuju a samozřejmě v sobotu nás čeká další kolo. Na hráčích byla vidět velká chuť, o tom svědčí těch 5 vstřelených branek, to je na začátek si myslím docela dobrá vizitka. Hráli jsme dobře přesilovky a měli jsme dobrou produktivitu. Při hře 5-5 jsme tam nějaké šance měli, ale z toho tolik nebylo a prostě byli jsme ukázněni, no, apelovali jsme na hráče, že Slavia má v týmu hráče, který dokážou hrát dobře přesilovky. Měli jsme jenom 2 vyloučený, Slavia myslím 6, takže to rozhodlo. Dobře, děkuju a ještě jednou gratuluju.